Expecto Patronum! No co, prostě na hůlku jsem neměla a větvička je zadarmo. Tak mě nehejtujte za to. Já, moje hůlka. Harry Potter, bitches. Takže tuška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám u mého dalšího videa a dneska tu bude Harry Potter ochutnávka. Harry Potter ochutnávka, nikdo to myslím ještě netočil, nebo možná někdo už jo, ale nepřijde mi, že někdo z československých youtuberů by něco takového točil. Už jiní točí Bertíkovy fazolky a takovýhle věci, ale nikdo neměl jakože v podstatě celý video jen o Harry Potterovi a těch sladkostech. Nemám teda všechny úplně z ty sladkosti, ale mám ty Bertíkovy fazolky a takovou tu žábu a takový. To uvidíte ještě. Balíček mám teda z jiný země, ze zahraničí a můžeme ho asi otevřít, nebo já už jsem ho otevřela spíš a koukneme se, co je v něm. Takže mám tady takovýhle balíček. Tady tu přední stranu vám nemůžu ukázat, protože tady je moje adresa. A můžeme, myslím, to, se na to podívat, takže takhle to otevřeme, bylo to prostě takhle zaplený, jinak je to takhle úplně veliký. A já se podívám teda dovnitř, co tam máme, vytáhnu takový dvě věci, ale věci mám tady u sebe a já vám teď ukážu teda, co tady všechno mám. Objednala jsem si tyhle Harry Potter brýle, aby to bylo prostě takový, jaký efekt to mělo nebo tak. Prostě jsem to chtěla vyzkoušet, celo to jako celkem pár korun by se dalo říct pár korun. Takže jsem si řekla, aby to mělo takový to video, tak to dám na začátek takovou scénku, tak aby to prostě mělo taky kouzlo. A pak tady dál mám sladkosti. Snažila jsem se najít co nejvíc sladkostí, aby tam bylo, ale co dodávají do České republiky, vážně nějakou takovou firmu sehnat prostě, to je hrozně těžký. Vážně, takže jsem tady mám Harry Potter, ty Bertíkovy bombonky, Bertíkovy fazolky, proč říkám bombonky. Potom je tady ta žába, taková ta čokoládová, jestli jste viděli teda Harryho Pottera, tak na začátku měl Ron, byli v tom vlaku. Bertie bought every flavor beans. They mean every flavor. There's chocolate and peppermint, and there's also spinach, liver and tripe. George sweared he got a bogey flavoured one once. These aren't real frogs, are they? It's just a spill. Besides, it's the card you want. Each pack's got a famous witch or wizard. I've got about 500 myself. Watch it! Měl tam prostě takovou krabičku a v tom, když to otevřel, tak vyskočila taková žába a pak tam měl kartičku nějakého, já nevím, brumbála nebo něco takového. A já jsem se snažila tu krabičku najít, jenže bohužel stojí fakt hrozně moc a nedá se moc sehnat, takže jsem si řekla, že to zatím udělám takhle a když tak se budu snažit, kdybyste chtěli další ochutnávku nějakého Harryho Pottera nebo něco takového. A kdybyste chtěli nějakou další, no třeba z jiných zemí, to taky jsem hledala, ochutnávku, tak mi to napište dolů do komentářů a napište mi tam třeba, kdybyste měli nějaký stránky, protože já vždycky hledám stránky, kde bych to prostě mohla objednat. Do České republiky prostě nic nedováží. Jak jinak prostě. Takže já si myslím, že bychom, jo, ještě tady máme, když tak, mám tady takovýho hada, by se dalo říct, takovýho hada a takový lepky prostě, tak jsem si rád, jak to bude chutnat. Takže půjdeme nejdřív na ty brejle, je tady prostě, jako nic moc o tom to, jinak tady jsou obrázky takový a prostě Harry Potter, brýle, jeho, no. A takhle mi to zepředu. Já si myslím, že to, já to takhle nějak otevřu. Takhle to otevírám. A máme takovýhle miniaturní brýličky, to podle mých brýlí, to můžeme pak vyzkoušet. Tak to je úplně nic a nedá se to otevřít. Oh, tak to zkusíme, no. A to světlo se tam trošku odrazí. To je strašně vtipný, že si tady udělám takovou tu jizu. Takže to jsou Harry Potter brýle, já si myslím, že budu. Nesedí teda moc hezky, ale podle mých brýlí to vypadá nějak takto. Já mám takovýhle brýle, super. Takovýhle brýle jsou Harryho Pottera, tak abyste se to tak porovnali. Tak teď se pustíme teda na ty sladkosti. A řekla jsem si, že bych ty Bertíkovy fazolky, že ochutnám třeba tak tři.
aby když tak mohla ještě někdy s tou udělat nějaký speciální video, nebo prostě jednotný video, kde s někým třeba bych byla a tak. A nevoní to špatně. Takže abych si nejdřív vzala třeba toho hada. To prostě jako máte, já nevím, pendrek nebo něco takovýho, tak to je takový. Je to teda takhle dlouhý. Já si myslím, že to možná je ochutná. Ze zadu to ne. Je takový, nevím, je to tvrdý, ne, jako není to úplně tvrdý, ale trošku. Jako když si vezmete, já jsem si to objednávala, nevím. Já nevím, kde tohle právě dám, no ale prostě přišlo to tak za týden, ani ne, vlastně za 6 dnů. Ale není to za špatný, já si myslím, že je dobrý, protože je to normální jako pendrek, no, nebo něco takovýho. Třeba jak máte takový ty myši, ty takový podobný, prostě takový zvířátka, kdy to znáte. Tak dále můžeme teda ochutnat tuhle jednu letku, to už se celkem začínám bát. To je dobrý. Já mám husí kůži. Už mám husí kůži. Mám husí kůži. What? Takže chutná to nějak tak, že je to na vrchu je taková čokoláda, taková bílá, když se na to podíváte, tak to je prostě taková bílá čokoláda. A uvnitř, ono to i tak trochu vidět, je taková jako z jahod, nebo je taková jahodová příchuť. Když máte takový ten nanuk na tom bílá čokoláda a uvnitř je to jahodový, nevím, jak se to jmenuje teda zrovna, ale vy to určitě znáte, tak nějak to prostě chutná, akorát to není ledový a tak. Takže já si myslím, že je to taky super. A se přejdeme na tu žábu, aby jsme pořád měli ještě takový to dobrý, takový, co se ještě dá. A potom až nakonec na ty Bertíkovy fazolky, no. Tak, takže máme takovouhle žábu. A jak koukám, asi je tam taky nějaká karta, ale není prostě taková, jaká byla v tamtom. Já jsem se dostala k té kartičce, jako první. Takže si hned to, tady je potom, už tam vidím tu čokoládovou tu. A je to jako, je tam ta čokoláda na tom, takže to, a je tam asi Hagrid. A krásně vytáhneme kartu. Sakra, mu to než vytáhnu. Tak. Daní. Takže máme Hagrida, to je super, Hagrid. No prostě takhle to vypadá. Takhle, abyste to viděli, já to ještě přiblížím. Pum. Prostě tady teda popisuju toho Hagrida. A je tady potom na konci Albus Dumbledore, takže řekl, že můžeš Hagridovi důvěřovat se svým životem. Takže to je teda ta kartička Hagrida. Tak a teď se vrhneme na tu žábu. Takže takhle vyndávám žábu. O, to je suprová. Koukejte. To je suprová, akorát se můžu rozehřívat. Tak počkat, vidím tam nějaký oříšky. Vůbec není špatná. Čekaj, tam dám zpátky. Takže čokoláda si myslím, že je úplně úžasná. Fakt mě to připomíná vždycky nějakou čokoládu nebo prostě něco tady z České republiky. Ale je to prostě, jsou tam takový oříšky bych to dala. A tak to trochu i křupe. Je to prostě takový čokoláda, oříšky. Nic jako víc na tom moc nevidím. Se podívám, jestli tady nemají nějaký ingredience. No. Je tam i nějaká vanilka. A je tam cukr, no, tady to popisou, čokoláda, mlíko, no. Takže si myslím, že to jakoby skoro normální by se dalo říct čokoláda, akorát je to s hoříškama, je to prostě Harry Potter, takže to má samozřejmě vyšší cenu. Tak a teď se vrhneme na ty Bertíkovy fazolky. A já tady mám nějaký úplně promáčklý, hej. Tak za to jsem si nezaplatila, takže si je otevřeme. Mně se vůbec to nechce. Vždycky se hele, na tom videu, vy si jako říkáte, třeba já jsem si to říkala, to je úplně easy, to zvládne každý, jakože vůbec to nebude ně, aha, ono je tady lehký otevírání, ale v pohodě, no. Že to není tak hrozný, jako si myslíte, nebo vy na tom videu necítíte třeba ty příchutě, jenže jak se blížil tento moment, kdy to mám jít natáčet, tak jsem se začala čím dál tím víc bát a tak no. Takže tady máme takovouhle teda tu krabičku, tu už všichni znáte, protože to hodně lidí točilo. Tady máme teda ten popis a otevřeme. Tak já si vezmu ty první tři, co jsou nahoře, jo. Takže první je tahleta, jo. Tady si přečteme, já nevím, jestli to mám hádat, anebo ne. Tak já to zkusím hádat.
Ten moment, na ten moment se čeká dlouho, ale teď se fakt celkem bojím. Já se bojím. Fuj. Tak kdybyste žvíkali mídlo, takže to bude určitě mídlo. Se podíváme. Jo, je to soup. Mídlo. A jdeme na další. Tak. To je takováhle s tečkama. To asi uvidíte líp tady. Taková modrá s tečkama, černýma a moc se mi to nelíbí. To zbarvení. Takže jdeme na to. Fuj. To je pepř. Oh, fuj. To je pepř, jako kdybyste si prostě nasypali takhle úplně to celý do pusy. Oh, pálí to, pálí. Prostě nějaký pepř to byl a dost nechutnej. Tak se podíváme, jestli to je správně. Black pepper, takže černý pepř. Fuj. Ten ale pálí hrozně. Takže jdeme na poslední. Já se bojím, co to bude dál. Že pak tam už vidím nějaký zelený. Tak. Je to tady ta a já se hrozně bojím, protože to vypadá jako něco, co vůbec nechci. Myslím si, když jsem tak koukala na youtubery, takže to bude něco s tím vajíčkem. No já to nechci. Já to do toho nekousnu. Já do toho nekousnu. Já do toho nekousnu. Já mám popcorn. To není schnílý vejce, to je popcorn. Nebo něco takového, jestli je to fakt tohle, to si myslím, že to má být buď schnílý vejce, nebo popcorn, tak je to popcorn, určitě. Podíváme se. A mé pánové, už vím, jak se cítí youtubeři, když tohle natáčí. Jsem zjistila, že nebylo tak špatný, něco hrozně hnusného. Ne, nechcete to vědět. Vy to nechcete prostě vědět. Já vím, že to nechcete vědět, co to je. Mně by to nevadilo, jo. Ta chuť mi nějak nevadila. Když jsem teď zjistila, co to je, protože už mi to celkem došlo, co to je, protože je to úplně... Víte, co to bylo? Ušní mas to byl. What you say? Oh, that you only meant well, cause you did. Já začnu brečet, kamarádi, proč? Já jsem to nějak necítila, jako že by to bylo nějak úplně hnusný a to mě ještě víc prostě štve, že jsem to necítila. Já jsem to ještě pořád hotová, jo, protože když si vezmete, že já se nepozná, že je hnusný ušní mast. Ne, fuj. Takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete zanechat like, můžete napsat komentář, jestli se vám tenhle typ videí líbí a můžete mi psát teda do komentářů nějaký stránky, kde bych mohla prostě si objednat nějaký ze zahraničí na ochutnávku třeba další. Může to být i třeba taky z filmu nějaký věci nebo tak. Protože takový videa mě baví točit a doufám, že i vás bude bavit to sledovat. Můžete tohle video také sdílet na sociálních sítích, aby se o tomhle videu třeba dozvědělo víc lidí a podpořili byste mě. Takže to je všechno, já se s vámi loučím a zase někdy příště na viděnou. Tuška lidi!